Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu s Vendou. Jus. A máme tady školní oby. Momentálně jsme se zmenšili na velikost mravenců. Jsme něco jako Mravenec Z nebo Mravenčí polepšovna a takhle. Pokud jste to viděli, tak asi víte o co go. Jinak nechci nic říkat, ale mně se to celkem líbí, jo. Jako fakt? Jako fakt, teda ty kusadla jsou taky jako dost veliký, ale ne každý mravenec je má. Víš, co mi to strašně připomíná? Grounded? Jo. Pokud nevíte, tak jsme to otočili k Vendovi Grounded a to byla top hra, škoda, ani nevím, jestli tam už něco přidali, my jsme tam čekali nějaký velký update. Jo. A to byla dobrá hra, teda ty pavouci byly libozní. No to byly nechutný. Venda nemá rád pavouky a hmyz. Jo. My jsme se zmenšili, je divný, že jsme jako trošku vyšší než, ne, jsme stejně vysoký jako spolužáci, tak dobrý, tady máme nějakého divného zeleného týpka. Jo, a ty když máš nad sebou takovou vždycky jako bublinu, tak na to můžeš kliknout a vlastně najednou ti začne nějaká konverzace mezi těma lidmama, že oni vlastně mezi sebou můžou jako povídat si, jo. Třeba například ten týpek se ptá, proč sakra se ta škola zmenšila. A on říká, že... Nevím, já jsem to nepřečet ani boha, ale je evidentní, že to malý dítě, co tady běje u mě, tak to taky tomu nerozumí, takže aspoň nejsem sám. Dobrý, a máme tam nějaký dva agenty, jo, ty tam něco mluvili předtím a právě nám jako vysvětlovali naší situaci, že jsme se zmenšili a tak. My to teďko vlastně vysvětlou ještě, jakoby tady je napsáno, že jasně, že celá škola byla teda zmenšená, ano, studenti jsou v panice, jak tam běhají. Koukám. A prej jsou po celé škole nějaký agenti, který nám jako můžou pomoct. Jasný. A my jim prej taky máme pomoct, což je docela zajímavý. Dobře. A máme si prej dát na sebe, když tak možnost, že si můžeme dát na sebe nějaký tady jejich outfity, samozřejmě je to teda jako za robuxy, ale 5 anebo 15 robuxů, tak jako nejsou stolik. Ale stejně to dávat nebudu. Asi ne, no. Kdyby to bylo zadáčo, tak tady neřeknu. Máme jako start, budeme rychlí. Jo. Přesně tak. Ježišmarja. To je hustý. Teďka máme takový to run, nebo chápeme se jakože prostě speed to. Run. No, v podstatě. A to bylo dobře. Checkpoint. Tam byl nějaký checkpoint? Cak. Je jo. Ty ho nepřešla? Já nevím. Já si myslím, že asi jo, protože on to byl u toho právě u toho... Ne, budu se snažit prostě, jo, tak asi jsem to přešla. Tak to je hlavní. Ježišmarja. Ježiši, banáni. No, pozor na banán. Dobrý, teďka jsem nevzala rychlost, až teďka jsem vzala rychlost, teďka toho tady bylo celkem, jak to říct, no dost. To je jako šílený. Dost dětí. Taková panika, jako, ne že ne, já bych to teda asi, ježiš, tady ty žížaly? Hlavně si, Maki, dávej pozor na tu vodu, protože uklouzneš a má celá spadneš, já už jsem teďko spadl. No jo, ty žížaly. Já už jsem to doběhla. Já taky teďko, a ty žížaly jsou. Hustý. I ty mravenci, ale ty žížely jsou takový, no, něčím zajímavý. Já mám taky kascenu, Jitko. Já ji teda překlikla. Ona, oni tady zase kecají. Jasný, my budeme skákat a vlastně po nás budou házet, jakoby kdyby, jak vybiku, po nás míčema budou házet. Proč, jestli se chtějí bránit, jako... Na ty žížaly, přitom jako oni tam nelezou, nebo tak? Ne, já jsem si to teďko pročet, co oni teďko všechno říkali a tam bylo napsáno, že no, tady si trošičku jako zvětšili žížaly, ale děti stejně hrozně rádi hrajou bibiku. Takže prostě hrajou bibiku. Ježíš, a jo, oni fakt hrajou proti sobě, no, nehrajou jí proti sobě. No, prostě chtějí hrát bibiku, takže hrajou bibiku. No. Takže vlastně tam je v podstatě taková menší apokalypsa ohledně hmyzu, nebo ne hmyzu, prostě jakoby zvířátek malých. A oni hrajou vybiku, pohoda, jahoda, vůbec se tím nebudu rozčilovat, já chci hrát vybiku. Přesně tak. Jinak, lidi, Maki na to zase zapomněla, ty víš jo, na co. Pokud se vám to bude líbit. Zanechte like, já si na to nikdy nespomenu a Vašek mi vždycky dává úplně jako... Ty jsi to zase neřekla, já sorry, no, tak stává jsem. Ale ty jsi mi zase řekl, že mi to budeš říkat před videem, což taky neudělal. Takže sakra, v podstatě na to má stejnou chybu. Kurňa. Ale jo, to je pravda. Ale teda, musím říct, že teda to obíčko vypadá fakt nádherně. Viď? Jako jo, to jo, ale... A všechno. Já se vždycky bojím, jakoby nevidíš ty míče z té pravé strany, jak letí nebo tak, tak se bojím, jako, že mě to fakt jako trefí. No, ale to se vůbec nedivím. Počkej, dokonce máš double jump, hele, počkej. Ne, co ten týpek tady teďko říká?
Víte, jakože you can double jump no. by jumping in again in mid-air, ale jo, takže máš double jump. Okej, okay, my si tady teďka budem tancovat, Vendo. Ježišmarja, to snad ne. Tak jako mám skákat jako po, nemám potom skákat, tak jo, mám potom skákat, dobře. Takže skáčeš jenom po těch barevných, jo? Jenom po těch barevných, já jsem čekala, že když teda skočíme na to barevný, že budeme taky tancovat, bohužel. To byla sranda, počkej Magi, myslíš jako, že takhle? Ne, počkej, ty mávání, to jsem nechtěl. Jo, jo, přesně takhle. Jenem, ale takhle, taniny. Je to cool. Dobře, prý taniny. Já jsem umřel. Je, víš, co bych nechtěla? To jít znova, ale celkem krátký checkpoint, nebo no, prostě v malý vzdálenosti, takže v pohoda to zvládneš. Více vtipný, že by to tam začalo psát, že skip stage. Ježiši Maria, to jsou obří svačiny, vážně tady dělají bitku výdelně? Jako vážně, ty už jsi někde dál, jo? No, já jsem tady jenom šlápla na checkpoint. Ježiš, a jo! Jste ještě nepřeska... Tady jo, nejseš. Jsem u tebe už. Aha, tak já tě tady nemám vidět. Prostě tě nevidím, jo, jednoduše. Fakt to je jakože bitka výdelně, no, prostě s jídlem. Jakože někdy i v Simpsonovejch to bylo... no ty vogno, tak já dala pěknou pecku do hlavy jsem dostala. Jo. A budeš mít křížky na očích. Já taky si to tak vezmeš, takový plejtvání jídlem. Jako jo, no. Ty vem, že ještě chudák uklízečka to musí uklízat, ty jo. Ne! Ježiš. Dobrý. Tady dojí, hodně. Dobrý. To je všude! Ježiš, Marianne! No. Teďko jsem přímo chcípnul, jo, no, viděla jsi, jo. Já tě viděla před sebou. Dobrý, mám to. Šílený, a hlavně kde to jídlo furt berou? Spawnuje se jim to v rukách. Dobrý. A proč jsme v kuchyni a tady to hoří? No, nevím, no. Je fakt šílená apokalypsa. Únik plynu. Je, on to skáče! Ty vogo, no to ne. Dobrý, pojď. Takhle dobrý. Pomalu. Fu, já jsem taky šla pomalu, jinak tady mají mega velký únik plynu, takže možná bych asi viděla, že v realitě byste se tam totálně udusili. No nebo, to teda. No prostě byste měli otravu plynem, chápeme se. Jinak všimni si toho nahoře, toho mravence, jak tam jo. Cucá tu kolu. Já čumím na mravence a potopím se. Aha, tak sandwich se potápí. Ano, sandwich se potápí, to jsem ale fakt nevěděla. Ten mravenec prostě jak tam cucá kolu jenom. Ještě no, super. Good. Dobrý, exit. Máme to. Kam se dostaneme teďka? Nevím. Bylo by hustý, kdyby jsme byli jako venku a kdyby tam bylo více zvířátek, třeba ten pavouk. Ne, nic takovýho. Počkej. Tady je nějak temno. Ježišmarja. My budeme jako odpovídat, se zbláznili, ne? Jo, kvíz. Doufám, že jsi dával pozor ve škole, protože to bude využito v tomto testu. Jo, tak určitě nám se to bude strašně hodnit a budeme vědět tu... No, tady zrovna tady nějaká organizace prej jakože těch agentů, ale to bude asi tady tohoto, protože on teďko tím prošel rotující pivo. Jo, taky jsem viděla. Asi takže to modrý. Jo, vypadá jo, modrý. To na to. A pak červený. Giant a dal Ant. Nevím. Já bych to viděl asi Shrink Ray. Ano, to je jakože zmenšovač. A where have something... Co? Jo, kde by mohl ten zmenšovač prej bejt? Třeba tady. Dobrý. A kdo stojí nejbližším objektům, cože Kid Who Keeps Score, profesor? Dáme tady profesora, ten to bude ono. Jo. Dobře, ježiš, musí to být tak dlouhý. A who have we seen acting... Jo, kdo se teda divil to, kdo se divně, jako, jak to říct, netvářil? To prostě ten profesor, no. Okay. Já ani nevím, že tam byl nějaký profesor. Ten byl ten na začátku, tam by jak vlastně kecal s těma dětmama, jak si tam jo, takový ten zelený. Jo. Okej. Takže... Jo, teďko, profesor von Botlek nějakej. Jo, já už jsem to tam četla. Jo, to je on, hele! Jo. No, já bych fakt jako řekla, že to je třeba nějaký, nevím, pídí mužík z toho... z té přírody, protože je zelený. Rozumím. A očividně no, to udělal on, že jo? Jo, protože to nějak udělal naschvál, nicméně tady ty agenti ho chtějí dostat, no. A s náma samozřejmě.
Jasný. A my budeme teďka lítat jako na listech? Já jsem se chtěl říct, že můžeš mi sakra vysvětlit, jak to, že lítají na těch, no. Jakože na vlašťovkách? No, no. Dělali jste vlašťovky, ty jo. Přesně, jak je to sakra možný? A hlavně se vyhni, jo? Vyhni se vlašťovce. Já jsem spadl. Dobře ti tak, vyhni se vlašťovce. Jo. A nebo můžeš i skočit na vlaštovku? Dobrý, mám to. Nevím, radši jsem to nerys... Co to jako je tohle? Já nevím, já tady mám ještě dál vlaštovky. Ne! Když se dotkneš té vlaštovky, já to musím zase od začátku komplet celý, ježišmarja. Když se dotkneš vlaštovky, tak ona tě odstřelí úplně. Jo, aha. Tady mám nějaký jako robotický, nevím, jako... Já nevím, co to je za zvíře, je to robotický něco, co tě kouše a nesmí tě to kousnout. Zajímavý. Přirovnala bych to asi jakoby k tomu stylu, jak to vypadá. Pokud jste někdy hráli Ratcheta, tak takový ty malý třeba ohnivý věci, nebo takový ty pejskové robotický, tak něco podobného to tak vypadá. Se přes ty vlaštovky nemůžu dostat. Ježiši, to je jednoduchý. Podělaný vlaštovky, furt mě odstřelujou, to je totálně na pěst, fakt já že jo. Já tady čekám, jo? Jo, jo, jo. Dobrý, už no, jsem tu. Vidíš. Jaj, ukáž, jo, to je tohle robotický. No. To je fakt jak nějaký zlej pes, nebo něco takový, no, jo? No. Ježiš, jak ty děti řvou, chudáci. Ještě dobrý, ten profesor. Ježiš, tady jsou další. Ten profesor tam říkal, že prej, neboj se, nekoušou. No, to určitě. Hlavně, že to za těma dětma má furt běží, viď? No, dobrý, jsem tam, ty bogo, tady máme, nevím co. Je, a barva. A nevím kam jdem. Barva? Jo, no. To rozlitý. No, já jsem zase na tom uklous. A teď jsem zrovna i chcípnul na tom. Dobře. Sakra, zase ten profesor tady nám něco vykecá. Chápeme, že prostě jsme dobrý. Aha, máme tady pasti, ano. Naše oblíbená šachovnice tady je, Vendo. Šachovnice, ne. Ale to je, fakt je krátká, takže není to nic dlouhýho. Nám dělá většinou problémy ty dlouhý šachovnice a tohle je dobrý. Tak aspoň, že tak, že to není nějak extra dlouhý. Přesně. Tak, já už jsem tady taky u toho, u té šachovnice, takže jdu. Dělej, spavni se, tak super, jsem u tebe. Tak. Ty říkám, ty jo, najednou, ty jsi tam nebyl a najednou, a jsi tam. A je zajímavý, že každý má tu svůj cutscénu takhle, no. Jako dobré, tak jsme tam. Tady máme další. Tady. Vidíš to, co tam je zatím? Nevím, ale tak to bylo v hodně místech tohleto, tyhle ty jako pásky. Kam jako nesmí, my jdeme na záchody? Asi jo. Jdeme na záchody. Jdem na záchodky, jdem no. Na záchody. No, ale na záchody se budeme podívat až příště, takže uvidíme, co nás čeká příště a necháme se na to překvapit.